Ještě chceme připomenout, že komu z vás, milí posluchači, se líbí naše pořady, prosím sdílejte a řekněte o nich i svým přátelům a známým. Nyní se již můžeme těšit na náš bylinář Mamma Mia. Ještě jednou připomeneme, že tato slovní hříčka vznikla z křestních jmen dvou bylinářek Maria a Magdaléna. A u nás, nevím jak u vás, ale všechny naše nádherně sluníčkově rozkvetlé louky se již proměnily v bílé pápěří. A vím, že není vždycky možné mluvit o každé bylině tak, aby bylo aktuální zrovna její vzrůst a její sběr, protože naše vysílání probíhá pouze jednou za 14 dní. A tak možná už jsme přišli pozdě s naší pampeliškou, ale věříme, že pampelišku můžeme sbírat po celý rok, protože se dozvíme, že můžeme sbírat i kořeny, stonky a náš pořad, tedy o pampelišce, začíná. Bylinář Mamma Mia. Bylinky trochu jinak s Mariou Mojžíšovou a Magdalenou Dobromilou. Milé posluchačky, vážení posluchači, vítám vás u třetího dílu našeho herbáře Mamma Mia. Tentokrát si budeme povídat o naší dobře známé pampelišce neboli smetánce lékařské. Latinským názvem se smetánce říká Taraxacum officinale a to slovo Taraxacum pochází od slavného lékaře Aviceny a tento název je odvozen od řeckého slova Taraxis, což znamená zánět očí. V tehdejší době se mléko ze smetánky k odstranění zánětu používalo a pampeliška je nejlepším lékem pro naše játra a ten, kdo má dobrá, zdravá játra, ten nemusí nikdy trpět tou metlou lidstva, kterou je v dnešní době rakovina. Ten, kdo hojně užívá tuto úžasnou bylinu, má také zdravá játra. A já tady vítám u mikrofonu paní Magdalénu Dobromilu, která nám o této úžasné bylince řekne více. Takže něco o těch játrech. Přiblížíte nám? No, tak určitě teďka jsme v období jara a v tomhle mě inspiruje čínská medicína, kde vlastně v každém měsíci je na řadě určitý orgán, který je potřeba posilovat a který může být oslabený a může se projevovat těmi nemocemi. Takže právě játra na jaře, když s nimi můžeme mít problém, může se to také projevovat tou jarní únavou, může se to také projevovat podrážděností, hněvem, vztekem. A ta játra mohou být buď oslabená nebo přehřátá. A játra potřebují hořkou chuť. A právě pampeliška, když ji ochutnáte, tak je taková nahořklá. Ale když ji budete trhat, nejlepší je ještě v době, než vykvete, tak ještě nebude tolik hořká. Ty první lístky, co vyraší před květem, jsou nejlepší. A ty můžeme jíst jako salát, nebo si je můžeme přidat jenom tak k nějakému vařenému jídlu. Potom, když ta pampeliška vykvete, tak už ta síla, která předtím šla z kořene do těch prvních lístků, tak jde do květu a ty lístky hodně zhořknou. Takže pokud máte hodně nemocná játra, tak je můžete jíst dál, ale třeba děti už to budou odmítat a nebudou to jíst ty hořké listy. A když pampeliška vykvete, tak potom už je čas, kdy sbíráme ty květy a to si povíme potom dál, co s nimi. A jenom k tomu rytmu toho roku, že v březnu je podle čínské medicíny čas žlučníku, je potřeba posilovat žlučník a v dubnu jsou to právě játra. Takže můžeme pampeliškou posilovat játra. Že opět vidíme, že příroda nám přesně nabízí to, co právě potřebujeme a máme to jako na prostřeném stole. A já se musím přiznat, že my jsme si letos poprvé dělali skutečně pampeliškový salát z listů každý den a
myslela jsem, že bude hodně hořký a že se to nebude dát jíst, ale natrhla jsem takové ty mladé lístky, takové ty jemné před rozkvětem a ochutila jsem ho jako klasický salát, jako když koupím v obchodě ledový, který v tom předjaří je vyhnaný nějakými hnojivy a postřiky, takže já místo ledového salátu jsem celé rodině nabízela pampeliškový salát a divila jsem se, až jsem byla překvapená, že i ty děti si přidávali a velmi jim chutnal, takže brzy na jaře, než rozkvete pampeliška, je to výborný zdroj všech důležitých minerálních látek a také vitaminů. Pampeliška je léčiva celá, zase i kořen, listy, stonek i květ a je bohatá na vitamíny A, C, D a má také mnoho vápníku a je dokonce obsahuje i 1,5x více železa než náš světoznámý špenát. Takže proto jíme na jaře hlavně ty listy smetánky lékařské a používáme je jak v kuchyni, tak i zevně na případná poranění nebo zarudlá zanícená místa, protože chladí, uklidňují a také vyživují. Ještě u té pampelišky, když třeba pracujete na zahrádce, tak můžete najít pampelišku, která je vybělená, podobně jako třeba chřest. Když odklopíte nějaký kámen a pod ním se ta pampeliška snaží dostat ke světlu, tak tam můžete najít úplně takové bílé, žlutobílé stonky. A ty vůbec nemají tu hořkost, ty se dají jíst opravdu jako ten chřest. A u pampelišky se sbírá i kořen. Ale je potřeba říct, mě se třeba na přednáškách ptají lidé, kteří nemají zkušenosti s bylinkami, co kdy se má sbírat. Tak jednak podrobně to mám vlastně ve své knize u každé rostliny, co kdy sbírat, ale je takové jednoduché pravidlo, když si představíte právě tu pampelišku. Tak brzy na jaře, když se probouzí ta rostlina z těch kořenů, tak ta síla jde do těch prvních lístků, takže sbíráme lístky. Potom, když vykvete, tak síla jde do květu, takže sbíráme květy. A potom, když odkvete, tak je to podobně jako i u stromu, u rostliny jako u stromu, ta síla jde buď do semínek, nebo do plodu, do ovoce a už potom třeba není v těch listech. Takže pak u pampelišky semínka asi jíst nebudeme, ty se rozlítají někde po kraji, ale po odkvětu té rostliny se ta síla vrací zpátky do kořene. Takže když chceme sbírat kořen pampelišky, který je také velmi léčivý, tak ho budeme sbírat buď úplně brzy na jaře, předtím, než začnou ty listy vyrůstat z kořene, anebo na podzim zase po odkvětu té rostliny i během zimy můžeme sbírat ty kořeny. Mm-hmm. No, pampelišce se německy říká Löwenzahn, to je jako lví zub. Já jsem vždycky nevěděla proč, ale když jsem z mládí, jak jsem říkala, že jsem bydlela v paneláku, tak poprvé jsem plela zahrádku, tak jsem věděla jasně, proč se jí říká Löwenzahn, protože ty kořeny jsou takové hluboké, dlouhé a ten zahrádkář, který se chce tohoto v uvozovkách, pro nás v uvozovkách obtížného plevele zbavit, tak má s tím velkou potíž, protože kořeny jsou dlouhé, hluboké. A opět se setkáváme s tím, že je to pro většinu lidí plevel a přitom je to jedna z nejléčivějších bylin, které pro nás příroda na svém prostřeném stole připravila. A když si představíme louku plnou pampeliškových květů, je to jako kdyby se na nás ze země usmívalo slunce a mnoho jeho paprsků rozzářilo celou zemi. Je to pohádkový pohled a my si můžeme povědět, co s těmito květy můžeme udělat také pro své tělo a jaké dobroty z nich můžeme nachystat. V knize paní Magdalény se dozvíme také o věnečkovém čaji anebo o sirupu z pampelišek. No, tak věnečkový čaj, to vzniklo přesně tak, jak popisuje Maria, když vám krásně rozkvete louka nebo zahrada žlutě a děti chodí, holčičky si upletou věnečky, tak si moje děti upletly věnečky a potom je nechali někde ležet. A mně to přišlo tak líto, jenom tak je zahodit ty věnečky, takže jsem dala celý věneček do konvice na čaj a udělala jsem věnečkový čaj. Tak to vzniklo, pak jsem to i vyfotila do knížky.
Tento čaj vám krásně pročistí právě krev a játra a ledviny. Akorát musíme opatrně, protože všechny čistící byliny jsou velmi močopudné, takže tento čaj by se neměl pít později než 5 hodin odpoledne. Mm-hmm. A hlavně u dětí musíme dát pozor, aby nám pak nečurali celou noc. A také třeba jeden z lidových názvů pampelišky je počůránek, takže tady je jasně vidět, jaké má bylina účinky. Takže podobně jako ta kopřiva, o které jsme mluvili. Podobně. Lidových názvech je vlastně zakódovaná ta moudrost našich předků, kteří neměli internet a podle těch názvů pak věděli. No a potom vlastně ještě z těch květů jsme říkali, že už potom nejíme listy, ale z květů si můžeme udělat pampeliškový med anebo syrup. Já si pamatuju z dětství takovou vzpomínku, kdy je v koupelně vana plná pampelišek a z nich vylézají malí černí broučci. A to se moje rodiče pokoušeli dělat pampeliškový med. Většinou mě to vrtalo hlavou, proč s tím stráví tolik práce a nikdy to nechutná jako med, protože většinou ten med vždycky byl tekutý. A pochopila jsem to až do dospělosti, kdy abyste docílili opravdu konzistence medu, tak musíte u toho hrnce s tím výluhem z pampelišek, který se smíchá s cukrem, tak musíte mnoho hodin stát a míchat a odpařovat, až se to opravdu zahustí. Což jako maminka 3 dětí opravdu na to nemám ani čas, ani trpělivost. Takže já mám ráda pampeliškový syrup, což je vlastně podobný recept jako na ten med, ale nemusíte hodiny míchat a může být klidně řidší. Recept tam najdete v knížce. A ještě jsem ho vylepšila tím, že to množství cukru, které se dává do toho syrupu, vlastně by mělo být stejné jako toho výluhu z těch pampelišek, tak nejdřív ten cukr dám do hrnce a nechám ho skaramelizovat. Podlévá se trochu vodou, musí se míchat, taky to chvíli trvá, ale až vám začne ten cukr hnědnout, tak pak teprve se tam nalije ten výluh z těch pampelišek. A ten syrup má jednak má lepší vůni, jednak se nekazí a mnohem více sladí. Protože třeba pan Páter Ferda, z jeho rad také vycházím, doporučoval místo bílého cukru používat i pro děti na slazení karamel. Je zásadotvorný. Protože když byste snědli moc bílého cukru, tak to už dneska všichni vědí, tak se překyseluje organismus a krev. A právě ten bílý cukr, obyčejný bílý cukr tím, že se nechá skaramelizovat, nesmí se připálit, jenom opravdu na tu světle hnědou, tak se tam změní to působení na prospěšnější působení zásadité. Dokonce myslím, že bylinář Kindle právě dělá podle Pátra Ferdy tyhle ty bylinné karamely s různými příchutěmi, takže si to můžete tímto způsobem udělat i ten syrup a použít nejenom pampelišku, dá se to dělat i z bezu třeba. Takže já ještě připomenu přesný název knihy Bylinky pro děti a maminky od paní Magdalény Dobromily Staňkové. A moje oblíbená Maria Treben doporučuje nejen trhání těch květů, ale ty stonky pampelišek takové zvláště jsou dobré, takové ty tlusté z těch nádherných rostlin, které si vybereme a které zase naší intuicí nás zavolají z té velké louky, z toho prostřeného stolu. Takže já si vždycky jako nechám tak na sebe působit, jak na mě jaká rostlinka zavolá a nechám se tím vést a tu a tam si dám jeden stonek. Mělo by se jich spořádat za den i více. A paní Maria Treben píše, že jsou výborné na pročištění krve, pro povzbuzení slinivky, pro občerstvení jater, žlučníku i ledvin. A během 3 neděl na jaře, abychom spořádali 5 až 10 stvolů pampelišky denně. A potom budeme vlastně všechny tyto důležité orgány mít v pořádku. Já bych se ještě vrátila k tomu kořenu pampelišky. Mluvili jsme o tom, že se má trhat v době, kdy ta síla zase je v kořeni a ne v listech, květech, ale i přesto, když třeba na zahrádce vyplejete, podaří se vám některé ty kořeny vytáhnout v celku, tak stojí za to je jako omít kartáčkem, nakrájet a nasušit, protože ten kořen obsahuje inulin, což je taková látka prospěšná, kterou zase potřebují diabetici a taky potřebují ty hodné bakterie, které máme ve střevě, které nám pomáhají na trávení. Takže určitě ty kořeny se dají používat jako zelenina. Dokonce tady mám v knížce, že i indiáni Cherokeeové měli rádi pampelišku a právě doporučovali ty její kořeny jako zeleninu.
A nedělali z ní dokonce kávu? No, to se dělalo, myslím, i u nás. Z praženého kořene pampelišky se vyrábí kvalitní náhražka kávy. Takže nejenom z čekanky, ale i z kořené pampelišky. Je to tam ta hořká chuť vlastně. A pak je ještě tady takové zajímavé použití, zase se vrátíme k našim puberťákům, že právě pampelišková voda se použila na umývání nečisté pleti a stejně jako jsme mluvili u kopřivy, i vnitřně, i zevně. Můžete a pampelišková tím voda je čajem. Co? To, je... To tady používali někde už v Arábii. To je výluh, voda. Jako za studena třeba. No, myslím, že to je, že to můžete ten čaj, který si uděláte třeba na pití z toho věnečku nebo z pampelišek z květů, tak pokud ho nevypijete celý, tak můžete zase si s tím omít obličej, použít ho i jako na zevní použití a přitom akné určitě se vyplatí i pít, protože samozřejmě akné taky souvisí se stavem jater a ledvin. Ano. Takže to celkové pročištění těla a jater a ledvin pomáhá i k pročištění pleti. A také potírat tím mlékem z pampeliše, které pozor, které barví oblečení a nejde to potom moc vyprat, takže když si děti dělají věnečky, tak musíme jim dát spíš starší oblečení. Ale tímto mlékem se dají potírat i bradavice. Takže to můžeme zkusit na tyto úporné naše výrůstky použít kromě vlaštovičníku i pampelišku. Jo, ještě teda řeknu k tomu syrupu z pampelišek, že teda nejenom, že má výbornou chuť, ale já ho dělám hlavně na zimu, potom, když mají děti nějaké rýmy kašle, tak ten tímhletím syrupem jim sladím ten čaj nějaký bylinkový proti kašli. To odhleňuje. Odhleňuje a taky opravdu s tím karamelem stačí menší množství a dost to osladí. A pak děti jsou ochotnější ty čaje pít. Jsou výborné s tím medem. A také jsme si dělali, když ty zářivé květy kvetly, když byl krásný sluneční den, tak jsme si je natrhali do studené vody jako macerát, do nějakého průhledného džbánku, tak to vypadalo nádherně, dali jsme to chvilku na sluníčko a byl to takový zářivý nápoj plný světla a slunce. A opět, jak už jsme říkali, u medvědího česneku zde platí, že můžeme i poprosit o tu léčivou sílu, tu pampelišku, že to není tak, že bychom si automaticky jako my, pánové země z přírody, mohli všechno brát, ale můžeme i poprosit a poděkovat a učit to i své děti, že nic tady není zadarmo a že můžeme i té přírodě něco dát zase my ze sebe, buď to lásku, obdiv, hřejivé slovo, nebo to, že jí pomůžeme, aby zůstala čistá a že jí máme v úctě a učíme to i své potomky a všechny okolo. Já bych tady ještě přečetla, ve své knížce mám kromě receptů na léčení, vaření, pěstování, takovou větičku pro zdraví duše. Protože když jsem se začala zabývat sbíráním a pěstováním bylinek, tak samozřejmě i léčením svých blízkých a postupně jsem docházela k tomu, že nemoci samozřejmě tam jako taky nemůže se říct, že příčinou nemocí jsou jenom bakterie a mikroby, ale že tou hlavní příčinou je nějaký nesoulad, nějaká neharmonie, která u nás vznikne, která většinou vychází z duše. A proto jsem do té své knížky dala tu větičku pro zdraví duše, kde jsem se inspirovala panem Miloslavem Hrabicou, který vlastně píše knížky z takového jiného pohledu právě o tom psychickém zdraví taky a duševním a duchovním. A takže s jeho svolením jsem tam dala tyto věty a dneska u některých rostlin mi přicházejí ty věty sami. Tak bych přečetla u pampelišky, tady mám: probouzí touhu po obdarování druhých a vede nás ke střídmosti. Pohodu žlutě rozsářené louky nalezni i ve svém životě. Odděl důležité od nepodstatného a nenes víc, než máš nésti. Což možná ta poslední část je právě pro nás maminky, kdy máme pocit, že všechno musíme stihnout, všechno musí být perfektní a zvládnout. A pak zjistíme, že už nemůžeme a že nám to nejde. Tak možná někdy lepší je třeba nemít úplně všechno uklizeno doma a jít se podívat na tu žlutou louku a natrhat si pampelišky a nesnažit se být úplně dokonalá ve všem.
ale být zářivou, krásnou, slunou bytostí. A mně se líbilo, jedna moje známá paní, která psala knížku pro děti, pohádky od paní Nevřelové jsou to, tak přirovnávala tuto pampelišku vlastně k člověku, že pampeliška je rostlinou nenáročnou, roste třeba i někde mezi kamínky, někde mezi paneláky, mezi dvěma obrubníky, kde není skoro žádná zemina a ona tam vyroste, ta zelená růžice nádherných listů a rozkvete krásný žlutý květ, který se otvírá slunci a když takhle natahuje to svoje nitro slunci vstříc, tak se potom promění, dojde k takové hezké moderní slovo transformace, takže pokud své nitro necháme otevřené těm inspiracím z hůry a tomu slunci nebo světlu, tak můžeme opravdu dojít takové proměně a u té pampelišky je to krásně obrazné, že opravdu se z ní stane takový bílý krásný květ, který může posílat svá semínka po větru dál a dál a tam opět zakoření, vyrostou nové pampelišky, kde opět rozzáří to místo, kde zakořenili. Takže my, pokud jsme opravdu naladěni na tu harmonii, na tu krásu, na to světlo, můžeme projít takovou proměnou, že jsme takovými bytostmi, které zasévají své dobré myšlenky dál do světa a ty naše myšlenky, které sice nejsou vidět, ale tu a tam zakoření a nesou své plody a opět to místo, kam je posíláme nebo kde mohou zapůsobit, opět to místo nebo toho člověka rozzáří, aby byl také jako ta pampeliška radostný, veselý a zářivý. Takže to je takové krásné poselství té pampelišky, že si můžeme připomenout, když uvidíme obyčejnou kytičku, která nese září slunce ve své barvě, že můžeme být v jistém smyslu jako ona. Pampelišku můžeme používat i na vlasy, stejně tak jako kopřivu. A je úžasný i pampeliškový ocet, který my můžeme omývat buď to suchou nebo příliš masnou pokožku hlavy. A nemusíme tady říkat dopodrobna všechny recepty, ty si můžete najít v této knize od Magdalény Dobromily Staňkové Bylinky pro děti a maminky. Více o bylinách najdete také na stránkách Zahradního dvora Listen, www.listen.cz, kde máme okénko o bylinách a paní Magdalena Dobromila také publikuje v různých časopisech. Já teďka píšu do časopisu, který je na internetu a ten web se jmenuje Svět homeopatie a každý měsíc na začátku měsíce tam píšu článek o nějaké aktuální bylince, co v tu dobu můžeme právě používat podle své knížky, ale i o dalších nových bylinkách, které ani v knížce nejsou. Takže můžete sledovat. Pampeliška se právě používá i v homeopatii pod tím latinským názvem Taraxacum officinale. A právě na tomto webu můžete najít homeopatické poradny. Když třeba používáte homeopatii, tak tam vždycky je nějaký homeopat, který vám po mailu může poradit. Je tam dokonce veterinární homeopatická poradna a já tam právě mám ty články o bylinkách. Takže tam se můžete zase dozvědět nové informace a u každé bylinky tam je i fotografie. A máte taky tip, kde by se naši posluchači dozvěděli o vašich aktivitách více a kde se s vámi třeba mohou setkat osobně? No, také dělám přednášky a bylinkové semináře od jara, tak zhruba od půlky dubna. Také nabízím exkurze do své bylinkové zahrádky tady v Praze 5 Třebonicích. A sem mi chodí zájemci jako školy, děti a zájemci, kteří třeba si chtějí vybudovat vlastní bylinkovou zahrádku, takže po dohodě třeba dělám poradenství, jak vybudovat u školy, u školky nebo i u doma bylinkovou zahrádku, jaké bylinky se právě hodí pro tu skupinu maminky a děti. Takže vás zvu samozřejmě i do zahrádky, kde kromě těch exkurzí dělám právě i ty programy pro školy, školky. Také děláme programy pro rodiny s dětmi. Teď budeme v květnu potom otvírat nové týpí, kdy někdy i ty programy jsou vlastně na téma přírody a indiánů, jak oni přistupovali k přírodě a nebo
podle nějakých lidových tradic, jako děláme třeba na podzim, děláme martinskou, že vyrábíme lampiony a dělali jsme i otvírání studánek. Slyšela jsem, že také chodíte do škol? No, byla jsem teďka ve škole mojí nejmladší dcerky Pavlínky, kdy jsme tam před rokem jsme s dětmi měli takové povídání o semínkách a sázeli jsme semínka do květináčů, které si děti pak odnesly domů. Potom se přišli podívat i ke mně na zahrádku, takže jsme dělali program, to byly svatojánské bylinky, kdy si vyráběli takový bylinkový pytlíček na krk. Teďka jsem měla, minulý týden jsem měla zase besedu o tom, jak vzniká komiks, protože jsem sama kreslila do čtyřlístků svůj komiks, tak jsme s dětmi, jsem jim vysvětlovala, jak to vzniká, jak se píše scénář a nakonec děti vytvořili i vlastní komiks, který potom si nakreslili. Já tady musím prozradit, že nejste jenom bylinářka, vy jste i výtvarnice, jste taková mnohostranná maminka. Ano, někdy moje děti mají problém s tím, když ve škole v prvouce měli nějaké téma rodiče a jejich zaměstnání, tak Pavlínka přišla s tím, co teda vlastně jako dělám, když jsem doma, jestli napsala tam žena v domácnosti. Ano, jsem žena v domácnosti, která má ještě mnoho činností, protože původně jsem výtvarnice, takže dneska jsem ilustrátorka, protože jsem kreslila ty komiksy, kreslím si ilustrace i rostlin a ještě bych chtěla i v budoucnu pokračovat v těch ilustracích. Pak jsem spisovatelka, protože jsem napsala knížku, pak jsem fotografka, protože jsem se musela naučit fotit, pak jsem bylinářka, pak jsem taky indiánka, mám těch činností mnoho. A všechny se propojují krásně. Všechny se propojují a všechny tak nějak s těmi dětmi musím skloubit dohromady, takže nějak to všechno se propojuje. A taky na sebe chceme prozradit, že jsme narozené obě ve znamení blíženců, takže je to takové, ano, že člověk neví, kam dřív skočit. Blíženci právě mají mnoho nápadů a mnoho činností a pak se jim nedaří všechno stihnout, ale tak já myslím, že dost toho se nám daří, i to, že tady spolu jsme a takhle povídáme, je právě důkaz toho, že se nám to daří. Ano, takže se těšíme, že se tyto všechny naše aktivity mohou propojit a že i vy, milí posluchači, se můžete i možná díky nám dostat blíže k přírodě a že vám bude poodhrnuta rouška tajemství, co všechno nám příroda nabízí a co které bylinky nám mohou pomoci vylepšit na našem těle, ale i na stavu naší duše, na stavu naší mysli a jak můžeme se z přírody poučit z toho, jak je prostá, jednoduchá a krásná, protože v dnešní době se ženeme víc a víc za těmi složitostmi, za mamonem, za ziskem a přitom nám tak málo stačí k tomu prostému štěstí. Proto se můžeme z přírody mnohému naučit a jenom stačí otevřít své oči a hlavně srdce. Milí posluchači, budeme se s vámi těšit v příštím díle na další zajímavou bylinu. Nezapomeňte si opět zapnout rádio, vysíláme pro vás a můžete si jej poslechnout buď živě, nebo i ze záznamu a těšíme se na vás zase příště. Od mikrofonu Maria Mojžíšová a Magdalena Dobromila. Naslyšenou. Naslyšenou.